Hej, debil! Kolektive, chvilku pozornost. Jak samozřejmě všichni víte, tak Lucie od nás odešla, to znamená, že jsme museli si zaplnit její místo. No a na přímluvu Čeky, teda vlastně po domluvě celého managementu prostě jsme vybrali náhradu. Já doufám, že se k ní budete chovat mile, vstřícně a profesionálně, jak je v našem kolektivu zvykem, že? Takže přivítejte Sašu. Vítaj, Saška! Zlatino! Ale čo som zase? Správaš sa ako uchylák. Ale... Teším sa, že som tu s vami. No, Saška je kamarádka Čekyho manželky, což ovšem neznamená, že by tady měla nějakou protekci nebo něco takového. Popelko, ty vole, můžeš si přestat psát tou svojí babou? Jsi v práci, ne? Tak do práce! Vy taky všichni, ostatní. Šup, jdeme, jdeme, no. Tak čo? Myslíš, že medzi vás zapadnem? Jasné. V pohode. Bohuž. Keby si čokoľvek potrebovala, môžeš sa na mňa obrátiť. Mm-hmm. Dalibor, veľmi ma teší, Saška. Zlatino. Ale čo som zasa? Bože, to je nádhera. A všimni si tu postavu. A tie oči. Haló, vnímaš ma? Tak pekná baba sa na teba usmeje a ty sa tváriš, že k na pohrebe. Ale ja som zadaný. Mám Luciu. Lucia tu už dávno nebola. To je pravda. Ale sľúbili sme si vernosť. Chceš povedať, že ti to nechýba? Čo? Čo, čo? Čo mi nechýba? Čo? Janko, čo mi má chýbať? Čo? Chýba. Ale musím vydržať. To nevydržíš. Poznám ťa.